exkluzivně nabízíme k pronájmu několik bytů a jeden komerční prostor v nově zrekonstruovaném domě v Hradební ulici v Českých Budějovicích. Dům prošel kompletní rekonstrukcí zevnitř i zvenku. K bytu je možné pronajmout si parkovací místo v uzamčeném dvoře, což je obrovskou výhodou v centru města. Lokalita naší nemovitosti je naprosto jedinečná. Ačkoliv jste v těsné blízkosti náměstí a tím i veškeré občanské vybavenosti, máte pocit příjemného klidu díky stromovce, která nemovitost obklopuje. Teď už se ale pojďme podívat na jednotlivé byty a komerční prostor. První byt se nazývá Safír. Najdeme ho v přízemí a je vybaven kuchyňskou linkou, koupelnou se sprchou a dvěma pokoji. Druhý byt se nazývá Rubín a také ho najdeme v přízemí. Je zde ještě extra komora, kuchyňská linka, koupelna se sprchovým koutem a velká hlavní místnost. Z tohoto bytu je možné jít do komerčního prostoru, ale vchod může být také uzavřený. Komerční prostor se nazývá Ametyst a je vybaven menší kuchyňskou linkou, koupelnou se sprchovým koutem a velkou hlavní místností, do které je možné projít ze dvora. Tento prostor by byl ideální pro kosmetiku, masáže a podobné služby. Je zde i možnost posezení venku. Poslední byt se jmenuje Vltavín a nachází se ve druhém patře. Jedná se o podkrovní byt vybavený kuchyňskou linkou a koupelnou se sprchovým koutem. Přijďte se podívat na jedinečné byty a komerční prostor v centru Českých Budějovic.